Šoféri, čaute, ja vás vítam pri ďalšej časti podcastu. Dneska takýmto, povedzme, že streamom, lebo mojím hostom, ako z uputavky videa ste mohli vidieť, je Šari. Teba poznáme na TikToku, Instagrame, Facebooku, ako zrzáva Šari, dobre hovorím? Áno, ešte A správne. vítaj v našom podcaste Ceste profesionálneho vodiča. Já moc děkuju a moc taky děkuju za pozvání. Škoda, že sme sa nemohli osobne, že tá diaľka nás troška, ale pri dnešnej technológii som rád, že sa môžeme aj takto spojiť a ja verím, že tento rok ešte dáme to osobné stredko, natočíme podcast osobne s tebou. A dúfam, že nám to nejako vyjde, že by sme sa fyzicky stretli a natočili to takto a nie cez tieto naše možnosti, ale aj toto je taká dobrá cesta, si myslím. A ja by som chcel ešte na úvod, že vlastne tento podcast s tebou je vlastne pre našich poslucháčov, čo sú na TikToku, je posledný, lebo TikTok nám robí problémy, lebo blokujú vysielania. Takže preto je to stále na tom YouTube, lebo si myslím, že v dnešnej dobe asi každý ten YouTube fičí. Tam s týmto není problém, ale na TikToku máme problém, vieš, že blokujú. A to som chcel len povedať, že keby náhodou ešte tento podcast sa zablokoval na TikToku, že je možnosť stále na tom YouTube, že to live vysielanie a to všetko tam beží vlastne stále. Takže toto len tak na úvod. Takže ešte raz vítaj v podcaste Šoféris a ja si ťa troška vyspovedať. Moc krát děkuji. A jsem teda ráda, že jsem teda poslední, jak se říká, to nejlepší nakonec. Ale uvidíme teda. Si posledná iba na TikToku. Na YouTube ešte, však Mišku poznáš, aj sme sa bavili, že vás si aj dosť milia, možno tým, že máte rovnakú farbu vlasov. Hodne si nasmrtol. Šari, tvoja cesta profesionálnej vodičky, ako si začínala, kedy si pričuchla k tomu, jak sa to povie, k tej okrúhlej lopate, ako to bolo u teba v tvojom prípade. Poď spustiť tvoju cestu profesionálnej vodičky, ja si to ešte medzi tým, možno keď ma napadne nejaká otázočka, ja preruším. Poď na to. Tak já jsem přičuchla k tomu už jako dítě, protože můj táta je kamionák, takže já jsem v tom kamionu opravdu jako vyrostla od dětství. Prostě třeba od 4-5 let jsem začala jezdit s taťkou, dřív ta doba byla samozřejmě úplně jiná, takže nebylo úplně jiná. To všichni samozřejmě víme. Mi zazvonil telefon, pardon, ospravedlňujem sa, poď. Takže to. Môžeš, poď, pokračuj. Ja som si to zabudol vypnúť zvonenie, ospravedlňujem sa. Pohodě. Počkej, Já jsem začala vlastně už jako dítě, jsem začala jezdit s taťkou, protože táta je vlastně profesionální řidič, strejda taky jezdí kamionem, takže já jsem z takový kamionácký rodiny a vyrostla jsem v tom. Já jsem jezdila třeba od 4-5 let, už jsem začala s tátou jezdit, jako opravdu, takže jsem viděla fakt toho spousta. A zažila jsem cesty, které dneska si myslím, že mi hodně utkvěly v paměti. Když se čekalo dost na hranicích, nejenom to, ale spousta zážitků. Jo, jedině, kde jsem teda s tátou nebyla, tak bylo Rusko a Balkán, tyhle ty státy. Jinak jsem vesměs projela s ním úplně všechno už jako dítě. Takže ty ako už malé dieťa si prešla už takto, že fakt, že všetko okrem Ruska? Ty si tak s tátkom cestovala po Európe? Přesně tak. Jak to šlo, jak jsem s ním jezdila. Jasné, my sme tu mali v podcastoch a my sme to tak aj nazvali, že postupka. Myslím to takým štýlom, že začínala si od nejakého malého autička, išla si postupne na veľký kamión, alebo bol to u teba skok, že si sa rozhodla? Vôbec, ja som začala na osobáku a chtěla jsem jít původně na dodávku, ale můj cíl bylo to, že půjdu na rychlou záchranku, protože jsem chtěla jít řídit záchranku a pomáhat lidem, že jsem taková pohotová, mám to pořád v sobě. To byl můj cíl. Ale nakonec jsem říkala, že zkusím dodávku, táta řekl, že v žádném případě, že neexistuješ, na dodávku nepůjdu prostě. Že jedině kamion. Takže nakonec jsem skončila u kamionu a dneska jsem za to samozřejmě ráda, protože to byla ta nejlepší volba, jakou jsem jako mohla udělat. Takže u teba je to v rodine vlastne tým pádom, keď to tak dobre. Že si to mala. Niečo tam prišlo, že si neišla tú záchranku? Že proste tátko takto prehovoril, že proste žiadna dodávka, ideš rovno, ne na kamión?
Tam s tou záchrankou, tam když jsem pak viděla jako co všechno a i ty peníze, že na tom severu, tím, že já pocházím z Teplic, ale teď žiju vlastně u Prahy, tak ty peníze byly i úplně něco jako jinýho, což mě taky odrazovalo. Jo, že jsem nakonec řekla, že půjdu na ten kamion, protože ráda řídím, vždycky mě to bavilo, vždycky jsem všem stejně dělala řidiče, táta mě jako naučil prostě ve 3 hodiny ráno buď v Holandsku tam a já tam jsem. Což mi zůstalo do dneška, takže takový taxík vlastně. Jaj. Ale díky bohu za to, protože nemám problém prostě vůbec jako s mapou klasickou, jo, pamatuju si prostě spíš, já jdu přesně, jo, 6, 8, jo, číslo sjezdu 9, 25, jo, to podle toho jako jedu. Za což jsem ráda, protože to mě jako hodně dalo. Sice jako první půl rok jsem vyhazovala řidičák z okna, že jezdit nebudu. Ale nakonec už jezdím skoro teda 5 let a drží se mě to stále. To si mi zobrala otázku, koľko si už za volantom? Tak to, no, ale povedzme, u kamionu. 4 roky. 4 roky. Bolo u teba medzinárodná, či si len na vnútroštátnej? Já jsem začínala na mezinárodní dopravě. Ano. Dokonce, ano. Já jsem šla vlastně ze začátku jezdit s taťkou. Já jsem šla pod německou špedici s tátou do jeho firmy. Tam jsem jezdila zhruba, dejme tomu, půl roku. Nějaký čas jsem jezdila s taťkou do 2, než jsem se rozjezdila, dejme tomu 2 měsíce a jsem šla jezdit sama. Tak to a začínala jsem vlastně na chlaďáku, jezdila jsem Holandsko, Francii, Belgii, Německo. Takže ty si šupla rovno kamión a šupla si iné rovno medzinárodnú. Přesně tak. Tak to dávám klobúk dole. Šikulka. A sa opýtam bonzny tak na tatka, že jaký bol inštruktor, keď s tebou jazdil, keď ťa zaučal? No, právě ty první 3 měsíce jsem chtěla vyhazovat řidičák z okna, protože určitě, když stál samozřejmě před autem a ukazoval mi, tak jsem absolutně nevěděla, ale jakmile odešel, tak jsem zacouvala, tak to jako šlo. A za začátku to bylo těžký, jo, bylo to náročné, než jsem si zvykla na metry, odhadnout všechno a dneska vlastně už mám problém spíš zacouvat osobákem než kamionem, je to paradox, ale je to tak. Vieš čo, si myslím, že asi v tomto smere asi každý z nás, lebo poviem ti popravde, ja odkedy keď sadnem do osobáku, ako je to no my to točíme na tú opačnú stranu, ako sa to povie, takže je to také, ale ako dávam klobúk dole, že tak to, ale zase keď tatko si to tak zobral, že si to zobral pod svoje krídla a dal ti ten rozbeh, ako super, wow, ako to je úžasné. A z medzinárodnej si sa čo, vrátila späť? Ano, vrátila jsem se vlastně zpět do Čech, šla jsem vlastně na plachtu a začala jsem jezdit vlastně plachtu, no a tam mě teda vyškolili hodně skladníci, protože jsem jezdila vlastně Alzu. A v Kráštěnech u Prahy, tam mi dávali kluci jako kapky z začátku, protože to moje couvání nebylo samozřejmě žádná sláva. A postavilo se mi třeba 10-15 skladníků na rampu a čekali, až zacouvám. Takže to jako pro mě bylo o to ještě těžší. Díky bohu kolega mi pak řekl, prostě, jo, i táta mi to říkal, ale ono samozřejmě potom jako už než na to člověk přijde sám, že jo, tak jako pak už jsem se hodila do klidu a už mi to jako dneska už mi to nedělá problém. Tak už si sa za tú dobu aj ostrieľala, už si prišla aj na ten systém, že treba troška tých skladníkov aj vyškoliť z tej druhej stránky, si myslím, či? Áno, presne tak. A tak vieš, ono sú tí začiatky, no to každý, ja si pamätám tiež, keď som prvýkrát cúval na rampu, vieš, tiež tí starší vodiči si osmiali a pozerali sa, ale tak asi každý z nás si musí takýmto tým niečím prejsť, si myslím. Určite máš pravdu. Ale tak u vás, u báb je to také, vieš, obzvlášť, lebo vieš, tie chlapi, keď vidia, prišla baba s kamionom, teraz si to pozrieme, jaká je šikovná, jaká je, áno, to je asi. A potom je tam možno tá druhá stránka tých našich kolegov, že jak k tomu pristupujú, že si povedia, ale však to nám povieš, aké má skúsenosti s týmto, že ako k tebe tí kolegovci naši kamioňáci, jaké to je, keď sa niekde objavíš. Ako však ja si myslím, že väčšina, keď stretávaš, ťa už pozná z tých sietí sociálnych, či? Vesměs ano, dost jako lidí už si mě má prostě zafixovanou jako zrzavou šáry, to už prostě, já už vlastně nemůžu ani změnit to jméno, protože už je tak všichni znají, kam přijdu, zrzavá přijela, čau, jo, takže i kdybych jako náhodou chtěla, tak ani vlastně nemůžu. No. Ale jo, jsou samozřejmě kluci, super spoustu řidičů, kolegů, kteří mě berou, kteří jsou s tím naprosto v pohodě a pak jsou samozřejmě řidiči, kteří stále i v dnešní době netolerují ženskou za volantem, tvrdí, že patřím k lotně, že prostě ať si vyměním kolo sama, já nevím kde si, co si, jo, takže pořád to tady prostě takhle je.
Vieš, ono je to také smutné, lebo to nie je o to, že či je chlap alebo žena za volantom, ale aj chlapi chlapom. V dnešnej dobe fakt málo kedy sa stane, že zastane kolega, pomôže ti prípadne, alebo keď náhodou sa niekto niekde trápi. Si myslím, že v tomto smere je to aj u nás, ako, či žena medzi ženou, alebo muž medzi mužom, že je to také ako... Ale Určitě, už to není. Už to není takový, jako to dřív bylo, že jsme si pomohli navzájem na té silnici. To, co jsem právě viděla s tím tátou, jak to dřív bylo. Společný grilovačky o víkendech prostě v Holandsku, když jsme byli, jo, všichni jsme grilovali společně, bylo jedno, jestli je to Čech, Rumun, Polák, áno, áno. kdokoliv. Každý něco donesl, bavil se každý s každým, pomohli jsme si. Dneska prostě bohužel ta doba je opravdu jiná a všichni vesměs myslí na sebe, bohužel to tak je. Áno, áno, a potom niektorí, ja už som to spomínal viackrát, že už niektorí riešia, že chcú byť TikTokové celebrity. Že už To je pravda. tá práca ide troška bokom a ukazuje sa všetko možné a pritom tá realita je niekde inde. Vieš čo, mne vyčítali, že ten podcast je taký, že hento, ale ja som ten podcast poňal takým štýlom, aby to bolo pohodový pokec, nič extra, vieš, že žiadne aby to bola taká tá cesta tých profesionálnych vodičov, kto ako začínal, ako si užil tú svoju éru. A ja som rád, že aj babi zobrali to pozvanie, že mal som tu tie dve Slovenky, čo boli, sme pokecali. Teraz som rád, že ty si prišla ako, môžeme to povedať, ja neviem, či by ma zase niekto nechytal za slova, vieš, bo keď poviem, že zo zahraničia, vieš, lebo Česia Slováci sme ako bratia, vieš. Ano, Lebo tiež sa môže nakto nie, lebo určite sa to stane, že niekto ti povie, že a čo, však, jaké zahraničie, veď sme stále bratia. Áno, sme taký československý národ, je to, by som to povedal, že je to takto. já taky, já pořád to takhle bude za mě určitě. Áno, a vieš čo, ja si myslím, že asi to je asi u väčšina ľudí, je to tak, aj tí, čo nás sledujú teraz tento podcast, že si tiež povedia, že si myslím, že my ako ľudia to asi neriešime nejako takto, ako normálni ľudia, tak by som to povedal, že... Ano, je to tak, určitě, taky to tak vidím. Takže tak. Takže ty si vlastne po tatkovom školení si potom zobrala všetko do vlastných rúk. A Ano. ako to išlo ďalej u teba? No, začala jsem jezdit vlastně v Čechách teda na vnitru, kde jsem zůstala u té firmy nějaký, dejme tomu, rok a půl. Pak ta linka vlastně skončila, takže já jsem odešla, dostala jsem pro mě zajímavější nabídku jít zkusit kontejnerovou dopravu, protože já jsem takový typ člověka, ať je to v řízení nebo v čemkoliv v životě, tak se nebojím prostě do toho jít. Nebojím se přestěhovat, nebojím se jít do nové práce, zkusit to prostě, jo, za zkoušku člověk nic nedá. Takže jsem šla na kontejnerovou dopravu a začala jsem vlastně jezdit na kontejnery, kde jsem měla moji bývalou polomáčenku, kde jsem jezdila Oman DS, tam bych řekla, že si mě asi všichni tak nějak nejvíc jako zafixovali. A pak jsem vlastně odešla od té firmy, zůstala jsem na kontejnerové dopravě, ale jezdila jsem s cisternou, která musím říct teda, že mi dala dost velký školení, protože se to chová úplně jako jinak, i když je to vlastně poloviční než silo, tak přesto ta cisterna se chová jinak a dala mi teda dost. Jsem za to ráda, že jsem na to šla, protože opravdu toho jako nelituju, byla to velká škola. Keď ťa preruším, bola to potravinárska cisterna alebo aderková? Aderko. Aderková, takže ty si jazdila aderkou. Ano, přesně tak. Lebo babu, čo sme tu mali v podcaste, tak tá jazdí, tá začala... Ano, Dudley. Dudley, že ona aderku, že... Takže ty si vlastne aderkovú cisternu si ešte vyskúšala. Ano, zkoušela jsem a teď vlastně jsem se vrátila zpátky, jsem se vrátila na frigo, takže jsem zpátky jezdím na frigu. Postrehol som to, biela Scania. Ano, mám tady. Tam ju máš rúžovú, tuším. No to je právě, to je zrovna tričko, který jsem si nechala dělat na prvním track srazu, vlastně předloni právě s polomášenkou, když jsem byla poprvé, takže tam mě taky spousta řidičů, kolegů mě poznali už osobně, takže je to taky něco jiného samozřejmě, když s těma lidma se vidíš osobně, že tím, že točím TikTok, že jo, mám Instagram, tak mě znají trošku jinak, kolikrát spoustu těch videí si někteří mý kolegové vyloží úplně jinak, než je myšleno, je to prostě o tomhle, takže jsme si tam vysvětlovali nějaké věci. Takže já jsem se přesně vyjadřovala k určitým mladým řidičům, co mi vadí, přesně, že jak říkáš sám, ukazují tu práci trošku jinak, jo, než to jako úplně je, takový ty instagramoví řidiči, ale jsou takový mezi náma, samozřejmě, ať si každý dělá, co chce. Áno, každý nech sa prezentuje, ako to uzná za vhodné, no, to s tým nespravíme nič. Ako to beriem, ako každý nech si robí videá, ako sa aj bavíme, že každý to vníma nejako ináč, ale
ja by som to povedal tak, že málo kto z tých šoférov to chce riešiť, keď sa bavím o tej TikTokovej a sociálnych sieťach, že z tých šoférov fakt ukázať tú realitu vyslovené, že Áno. ako to je, lebo ja nechcem hovoriť, že babi to ukazujú, že len pred kamionom hento a takto, ako poznám už aj chalanov, čo si to len, vieš, poviem to možno blbo, že nedokáže nacúvať na rampu, ale videa bude robiť, že od vymyslu sveta, vieš, ale to je u nás či chlapi, či babi, je to si myslím, že normálne, ale preto som chcel aj tento podcast riešiť, lebo ukázať takú tú fakt reál, porozprávať sa s tými ľuďmi, vieš, aj čo som mal v podcaste, ľudí som spoznal fakt, že takto cesty, vďaka tým sociálnym sieťam, hej, lebo Mhm, mhm. je to takto, ale už sa mi stalo, keď som bol na parkovisku, že ma zastavil chalanisko, že ty točíš ty podcasty, že to hovorím, že hej, tak sme sa bavili a tie sa mu to páčilo. Mal som aj troška také tie, ale tých hejterov musíš mať, lebo bez toho to v dnešnej dobe, Je to tak. áno, na tom nejde, ale však chcel som sa tomu tak troška venovať, lebo jednak ma zajímalo, že kto ako s nás začínal, lebo poviem ti, že čo som mal chalanov, tak všetci sme začínali napríklad na traktoroch, hej, takže to zatiaľ tu je taká prevaha, takže však vlastne po tých dedinách, vesnicách a takto, že vlastne asi tam je tá možno prvá možnosť pre týchto chalanov, vieš, no u bab je to troška ináč, vieš, no. U nás je to jiné, ale teďka taky začínala na traktoru, pak Avie a tak dále, jo, taky, protože my jsme taky byli z vesnice, nebo jsem z Hm. vesnice, takže to úplně dobře znám a vím moc dobře, jak to bylo, takže tyhle ty časy, i když jsem byla malá, tak moc dobře vím, na čem táta jezdil. Vieš čo, ono je to asi aj tak, že ak to majú niektoré tie baby v rodine, možno niektoré ich to ani neosloví, ale napríklad jak teba, vieš, že máš tatka, čo jazdí a že si k tomu, že to bolo také, že by som to povedal, že si viac chlapí ako baba, by som to tak povedal, že táto, že táto, ako myslím to v takom inom zmysle, nie, že by ma zase niekto obral, že bol asi taký, že dievča, ktoré v tom videlo, také, že wow, že toto by som, že do toho by som išla, alebo takto si to povedala, že kamión toto tatko jazdí. Nemala si napríklad myšlienku, že budem, ja neviem, trepnem do luftu cukrárka, pekárka, alebo niečo, že úplne niečo iné? Tak já jsem vyučená kuchařka, to je No skoro pravda. som trafil. Skoro si se trefil, ano, pak jsem pracovala vlastně dlouho v gastru jako servítka, pak jsem odešla úplně z gastra, protože gastro už jako ne. Mm. A pracovala jsem dlouhodobě vlastně v kanceláři, kde jsem prodávala plyn a energie. Pro Innogy dělala jsem to skoro 5 let, ale tak nějak po těch 5 letech jsem cítila, že potřebuju změnu. Já to tak prostě mám. Já jakmile u sebe, nebo mám nějakou životní změnu, ať je to jako vztahová nebo Jasné. něco, tak mě se otočí většinou celý život. A nebo sama uznám, že potřebuju jako úplnou změnu. Mhm. A takže jsem se rozhodla, že teda bych to zkusila, protože řízení mě vždycky bavilo, opravdu jsem jezdila pro toho tátu, nebo jsem ho, jo, nebo kohokoliv, prostě jsem jako jezdila, i když jsme jezdili někam s holkama, tak dořídil samozřejmě, že já, a tak je tomu jako do dneška, když jdeme na výstavu se psema, takže pořád řídím já. A už jsem si teda rozmazila, moc si na to zvykli, to jsem teda udělala chybu, ale dobře. Tak oni si už povedali, ide Šárka s nami, to bude robiť šoféra. A jo, ano, je to tak, byli jsme vlastně, loni jsme byli v Anglii se psema na výstavě, byli jsme v Holandsku na reprezentaci a už jsme se vraceli z Holandska, už jsem cítila, že jsem unavená, říkám, ty Andy, prosím tě, vem to za mě, říkám, že jsem taková jako... A já jsem si teď vyndala čočky. A já, aha, jo, no dobrý. Takže jsem zastavila asi na parkovišti, říkám, tak prostě to zaklapnu na sedačce asi 20 minut, protože taťka mi od té doby, co jezdím, tak mi vtlouká do hlavy, že i blbých 20 minut, když jsem hodně unavená, tak mi pomůže. A můžu říct, že už mi to kolikrát pomohlo na těch cestách. Vieš čo, je to takto. Ja zase mám s týmto problém, lebo u nás 15 minút sa stane hodina a pol. Ale povedzme si druhá vec, čo uženieme v tejto práci, vieš, či si podrieme 15-20 minút alebo tú hodinu. Si myslím, že to je... Už asi jedno, no, je to tak. Áno, je to a si myslím, že každého naše zdravie a náš život je prednejší ako nejaká výkladka. To je. A toto ináč, toto je pekné, že ešte sú ľudia medzi nami, čo si ešte toto vážia, lebo však vidíš to aj sama, aj všetci, čo jazdíme, že je to v dnešnej dobe, to je fakt.
fakt, že brutálně. Je to opravdu tak a zrovna je to i pár měsíců zpátky, co jsem měla nehodu, asi můj největší nehodu. Vlastně vůbec nevím, jak se to stalo do teďka pořádně, jestli toho nejsem vědomá, jestli jsem usnula, anebo jsem byla přetažená. Byl tam samozřejmě stres, i že jsem řešila jako soukromí věci, bylo to jako těžký období, který dlouhodobě jako trvalo už nějakou dobu. A já jsem měla vlastně z Rakovníka na Prahu a na Velký Dobrý, kde je ta pumpa Orlen, kdo to tam zná, tak bude vědět, tak vlastně já jsem byla rozjetá, bylo to večer v zimě a normálně jsem jela, nikde nikdo a najednou prostě na poslední chvíli jsem před sebou viděla osobák a tím, jak jsem se lekla, tak jsem to strhla na pravou stranu. Díky bohu ale za to, že jsem to udělala, protože kdybych to neudělala, tak bych je narvala mnohem víc. A vzala jsem jim vlastně kus jakoby zadku a kus boku. Takže byla jsem ráda, že jsem to ukočírovala, díky tomu jsem byla vlastně prázdná, to bylo jako jediný štěstí, protože se obávám, že s tou cisternou bych se opravdu převrátila. Takže jsem zastavila, běžela jsem tam, protože mě v první chvíli vždycky zajímá, jenom jestli ty lidi jsou v pořádku, tam mě absolutně nezajímají. A vylezli starší manželský pár, ukrajinsky mluvící, já mám na to bohužel tento rok jako smůlu. Ten mi celou dobu ukazoval, že jenom jako auto je rozbitý. A já říkám, no já to vidím, říkám, ale mě zajímá, jestli tam jako něco je. A teď oni, ani slovo česky. Takže to bylo další jako problém si s těma domluvit. Já říkám, no co teď, tak říkám, volala jsem šéfovi, zavolala jsem policajty, že jo. Takže jsme to řešili a až když přijeli vlastně policajti, tak jsem teprve zjistila, že oni vzadu měli asi 6letý, 7letý dítě, což mě vzalo jako úplně. Oni ho za celou dobu, než ty policajti přijeli, ho nevyndali z auta, neskontrolovali ho, nevzali si reflexní vesty, věčně lezli do silnice, nedali si výstražný, prostě nic, jo. Nakonec to dopadlo teda jako dobře vesměs pro mě, i když samozřejmě jsem zaplatila spoluúčast prostě a nějaký peníze. Díky bohu, to mám z krku konečně. Ale prostě pojistka, jako dneska na všechno jsou pojistky, takže to pomohlo. Pán neměl, co tím chci říct, že pán neměl dálniční známku. Takže na té silnici vesměs neměl vůbec co dělat. I když to byla moje chyba, jo. Ale doteďka vlastně nevím pořádně, jestli jsem usnula, nebo prostě stres, cokoliv, bohužel se to stalo, zpátky to nevemu, jsem vděčná, že se jim jako nic nestalo, to je pro mě jako to nejdůležitější. Ano, ale i tohle se stává. Vieš čo, v takýchto situáciách je to fakt takéto, že niekedy človek... Vieš čo, stalo sa mi, nie že niečo podobné, ako buračka to nebola, ale tiež som išiel z Itálie domov a ešte v tých starších časoch sa ešte jazdievalo v Slovinsku, ešte nebolo okolo mesta Maribor, ešte nebola diaľnica, tak sa chodievalo cez mesto. Počúvaj, to bola polnoc, nikde ani nohy, sám som išiel cez mesto. Večer si idem sám, mal som vtedy tuším Volvo, Číňana, idem si, ak som sedel, fajčil som. Počúvaj, neviem, do dnešného dňa neviem, spopred auta mi vyšlo osobné auto s 5 ľuďmi. Kedy sa tam zobralo, neviem. V tom meste, ja neviem, či to bola nejaká fatamorgána, alebo ja neviem čo, ani auto sa mi nezaradilo predo mňa, ani ma neobehlo, proste nič, len spod auta vyšla, ja neviem, čo to bola nejaká Fiatka Polska, alebo neviem čo, nejaký osobák maličký. 5 ľudí v osobáku a spopred auta odišli predo mňa preč, ale kedy sa tam zobnel, mne to prišlo, ako keby mi z motora vyšli. Neviem, ako mal som taký, mám to stále niekedy, že pred očami, keď to môžem tak povedať, ale do dnešného dňa neviem, odkiaľ sa pripojili, jednak nemali ani odkiaľ, lebo jednak sú tam svetelné križovatky, ktoré sú v noci vypnuté a osobák logicky, ktorý by ty vošiel do cesty, tak ho sundaš, vieš, ale kedy sa tam oni prišli a ostali pod tým kamiónom, ja do dnešného dňa neviem. Či to fakt, že som mal, ako, chlpí mi z toho stoja, keď si na to pomyslím, ale ako, fakt do dnešného dňa neviem, odkiaľ sa to auto predo mnou zobralo. Oni sa smiali v aute, popíjali, ešte som videl, že fľašku mali v ruke a odišli preč. Fakt, ja som v tom momente si vravím, kurna, odkiaľ sa zobrali. A to som nebol, že by som bol unavený, alebo spal, alebo mikrospánok, alebo niečo. Nič, proste som išiel normálne v pohodu. Ako to mám také, neviem, mám taký na to také, že až má strasa, že odkiaľ to. Mám to úplně stejně, protože jsem si nepřipadala v tu chvíli vůbec unavená jako nic, neřekla bych to vůbec.
A je možný, že to tak bylo, protože doteďka si tu situaci jako neumím vysvětlit. Ono ale tím, že samozřejmě člověk tu trasy jezdí denně, tím, že jsem měla stabilku a točila jsem ji dvakrát denně, tak už je to taková i ta pracovní deformace, kdy člověk vlastně si Asi řekne, áno. znám každou díru, každou zatáčku, všechno, ale samozřejmě může se stát a stalo se. Protože taky vůbec nevím, jak se tam najednou objevili. Nebyli u připojováků, prostě byli úplně jako mimo a náhle prostě auto a rána. Tak vieš, to sú momenty, ono niekedy týmto situáciám si myslím, že nezabraníme, lebo však aj sami vieme, ako sa, však zase nechcem každého hádzať do vrece, ale fakt sú niekedy tí šoféri, to je jedno či kamión, osobák, sú nezodpovední proste a v dnešnej dobe si myslím, že čím ďalej, tým je to viac a viac a viac a viac. Je to tak, určite. Fakt, že to na tých cestách je neskutočné. Ja som cisternu nevyskúšal, takže neviem, ako sa chová cisterna, nemám s tým skúsenosť. Ale keby si mala, že sa rozhodneš vrátiť na cisternu, išla by si na cisternu, či už tá cisterna ťa moc nejako... Jo, šla bych do toho znova, Ano, určitě. Určitě. Bavilo mě to, bylo to něco jiného. Vesměs to je jako špinavá práce v uvozovkách, ale zase člověka to dostává úplně někam jinam, vidí zase spoustu jako jiných věcí, vidí, co všechno vozí, jo, takže určitě bych do toho šla znova, nelituju to. A vlastne s mým šéfem jsem tento týden mluvila a už se mě ptali, jestli se vrátím. Poďte ma, ako to je, keď baba prichádza do firmy a ide robiť ako vodičku, profesionálnu vodičku, ako to vedenie pristupuje, alebo keď zbada to vedenie, že prišla baba na pohovor na kamionu, riešia to nejako, alebo pozerajú sa na to nejako inak? Já bych řekla, že už asi jako ne v dnešní době. Samozřejmě, když jsem začala jezdit ten první čas, ta první firma, tak to bylo takový jako jo, že jako koukali, byla jsem vlastně první řidička v té firmě, po mně nastoupila rok na to nová řidička, nás volek tím, že jezdí opravdu začíná čím dál víc, už je to jako běžnější, vlastně na cisterně taky moje kolegyně tam stále jezdí a teď vlastně v nové firmě mám taky jako kolegyni, která je úplně naprosto výborná, takže tam je ze začátku teď jako pomohla, aby do toho zapadla znova zpátky do toho flagáku. Takže musím říct, že jako to vedení už tak nějak to jako bere. Jo, že už sú s tým ako v pohode, už to není tak ako hrozný. Ako tak som myslel, že či nie sú prekvapení, že prišla, že baba, zamestnáme ju, nezamestnáme ju, kto to je, čo to je. Ako ja si myslím, že áno, v dnešnej dobe si tí zamestnávateľia hodia sociálne siete a každého si preklepnú, lebo povedzme si, v dnešnej dobe už každý fakt vyslovené. Áno, je to tak. Že je to, už je to také, že no tí sociálne siete robia divino. Ako poviem ti popravde, že keby som kedysi nemal rádio, keď sme mali internetové a nerobil tento podcast, asi by som možno nejako neriešil tieto siete, lebo aj sa ma pýtali, či nechcem robiť videá, však ako väčšina, vieš, ľudí robí, že takéto, ale už som si povedal, že asi nie, lebo už je toho jednak veľa, lebo už to veľa ľudí robí. A zase opakovať to isté, že koľko musíš jazdiť, kam ako, vieš, to je... Ano, je to právě pořád jako takový to stejný, řeší se to ve spoustu videích, já to jako chápu, opakuje se to jako pořád, ale tohle je za mě takový pohodovější, že se bavíme prostě normálně, jo, probereme jako všechno, bavíme se o tom, než ty pauzy, tohleto dneska už opravdu otevřeš Google a najdeš úplně všechno. Áno, v tomto smere máš pravdu, lebo v dnešnej dobe sa dá fakt všetko, ako povedzme si, že málo kto má ešte starú knižku a éter niekde doma, vieš. Že vlastne ako tie zákony a tie pauze, všetko, však ináč poviem si, tiež sa to mení, nejaké tam stále niečo buď pridajú, alebo niečo zmenia, ale však to hneď všetci vedia, lebo však po tých sieťach sa to hneď rozbehne, že toto môžeš, toto nemôžeš a potom zase je tam 1 500 000 diskusí, že žiadne dojazdy domov o hodinu naviac neplatia a niekto ti povie, že to zase platí a je to ako, takže v tomto smere som to ani ja nechcel brať, lebo myslím si, že aj pre tých takých, by som to povedal, nie že našich poslucháčov, ale takto celkovo pre ľudí si myslím, že takéto debatky, podcasty, že keď, jak ty vravíš, že sa bavíme takto, že je to také, by som to povedal, uvoľnené, normálne a tí ľudia aspoň zistia, že niečo možno to z takej inej stránky, ako my sme zažívali ako profesionálni vodiči, ten svoj vlastne rozbeh, začiatok a preto ma ten podcast tak aj chytil, že isto robiť. Lebo jednak spoznávam ľudí, lebo však keby som to nezačal robiť, tak to nepoznám. Poznal by som ťa ako zrzavú šary na TikToku a dal by som ti like. To by bolo všetko. Ako však teším sa, že nám vyjde tento rok, že sa stretneme aj osobne a natočíme podcast aj osobne.
Myslím si, že moje cesty by mohly víc určitě na Slovensko i tento rok, 100%, nebo minimálně na Moravu se chystám, takže bychom určitě mohli něco vymyslet a potkat se určitě osobně, budu moc No a ráda. potom zase natočíme niečo už také osobné, ale pozri sa, sú možnosti, ako toto a natočili sme, tak ako... Áno, vymyslel si to dobře. Takže tie možnosti, ja hovorím jedno, keď človek chce, ako cesty sa nájdú, ako to... Ináč teším sa, lebo aj Miška má prísť, však Miška má to kúsok ku mne, no kúsok, no povedzme kúsok, ale tak zase je to oveľa bližšie, ako ty by si mala vlastne cez celú republiku a ešte potom po Slovensku, ako nie je to sranda, no však je to zase také... Ja tu mám taký kvízik malý na teba, ako na každého. Neboj sa, není to nič extra, je to len také úplné. Dobre, predstav si, že nastupuješ do novej firmy a firma ti bude niečo ponúkať a mňa zaujíma, čo si zvolíš ty. Takže prichádzaš do firmy a firma ti ponúka na výber Volvo, DAF, Iveco, MAN, Scania, Renault alebo Mercedes. Tak určite Scania, to je jasný, a Volvo. Jedno alebo druhé? Nemôžem ti odkliknúť dve možnosti. Tak budu věrná slepici, tak slepici. Scania. Jaj. Ako nemám tu možnosť, čím to budeš krmiť, ale... Aj, dobre. Ja na túto otázku by som možno aj vedel odpoveď, ale opýtam sa ťa, keby si mala vybrať interiér do Scanie, bol by bledý, tmavý, alebo volila by si nejakú inú kombináciu? Určite inú kombináciu. Tmavou z nejakým nejlépe. Prezrad nám, jakú by si zvolila? Teď bych dala třeba šedo-oranžovou. Mám to v plánu, uvidím, jak to vymyslím, jestli to k sobě půjde do toho, takže plánuju něco takového, anebo fialovou šedou. Vidím to na tohle. Jo. A keby si... Odpoutám se od růžový, tu už jsem měla. Ja, že by brala by si ako, že by si treba z bielo-rúžovú kombináciu spravila? Bílo-růžovou určitě ne, to je na mě moc světlý, nemám ráda úplně krémovou a bílou v autě, to úplně ne, spíš právě proto jsem teď tmavší barvy. Vieš čo, bál by som sa toho udržba. No ale záleží, ako zase prácu máš. Áno, přesně tak. Cestovala si po krajinách s tatkom, ako si nám rozprávala. Keby si mala jazdiť nejakú krajinu, kam by si sa vybrala? Ktorá by bola taká tá tvoja destinácia? Moje srdcovka je Holandsko. Do dnešního dne. A čo ťa oslovilo na Holandsku? Určitě ta příroda, ty lidi, protože to je prostě neskutečný, tak jako mám ráda Anglii, Skotsko, tak jako Holandsko, to jsou prostě moje oblíbené destinace. A když jsem zažila ty lidi, jak se tam chovají k sobě a celkově, tak prostě jedně. Áno, tak ťa oslovilo Holandsko, že... Vieš čo, bol som tam párkrát ešte, keď som bol na Unii v tých začiatkoch a kde sa mi tam páčilo, nebolo to také, že jak ti vravíš, že tí ľudia, ale už si to tak neviem nejako extra vybaviť, ale asi by som nemal problém, ale ja som skôr na ty južné krajiny, takže ja to tam ja. Jsou takový srdeční, baví se, jsou přívětiví, je to prostě úplně něco jiného, než jsme bohužel zvyklí tady jako u nás doma. Je to bohužel opravdu velký rozdíl a dělá to dost, když jsem loni byla v Anglii, sice soukromně, ale sesypala jsem se tam prostě na výstavě, protože to byla naše poslední naděje prostě na určitou výstavu a my jsme to nedali, já jsem to tam oplakala, tak prostě úplně cizí Angličanka mi tam vysvětlovala zase jiné věci, což mi teď zpětně už to vidím, že to tak mělo být a pomohlo mi to, ale to by se mi tady nestalo. Čo má najradšej, aké jedlo máš ty najradšej? Také, čo by si na cestách robila, alebo varila, alebo čo by si brala na cesty? Čo máš také? No, já jsem teď změnila dost jídelníček za 4-5 měsíců, takže já se ty snažím držet opravdu jako pravidelnou stravu, jim 5x, 6x denně a na to, že jim noční, tak opravdu jim i v noci, ačkoliv to spousta lidí nechápe, ale je to tak. A piju vodu, takže moje určitě nějaký kuřecí maso prostě se zeleninou, s bramborem, úplně ideální. A když to budou dělaný domácí kuřecí stripsy, tak úplně. Takže ty si taká na kurácie skôr. Ano, určitě. Sladký a kuřecí, ale to sladký si teď odpouštím, takže ne. Neviem, ako máš skúsenosti
Okrem návesu, ale keby si mala vybrať vo firme, bol by to náves alebo tandemová súprava? Návěs. Tandem určitě. Neměla jsem ho v autoškole a Nie? Nevoněl ty? Nesedlo mi to a tím i jako asi ani mě to neláká, abych to někdy zkusila, abych se s tím šla jako naučit. Tohle je asi jediný, co mě jako vůbec k tomu netáhne. Takže klasický náves určitě. Mala by si možnosť, už keď budeš mať ten náves, bola by to cisterna, plachta, kontajner, frigo, alebo možno nejaká posúvka, povedzme? To frigo. Frigo? To frigo je nejaká vyšší. A ty si teraz na frigu, takže vlastne by si vlastne pri tom... Asi se nevozím to, co bych jako úplně chtěla, ale člověk nikdy neví, kam ho cesty zavedou a co. Já jsem vždycky chtěla vozit květiny anebo zvířata. Ale zvířata samozřejmě tím, že bych je vozila na jatka a tak dále, což bych jako moje svědomí nedalo, já vím, že to tak je, ale nezvládla bych to, protože ty psy zvířata mám ráda, takže to bych neudejchala a kytky hrozně miluju, takže já se obávám, že ty kytky bych asi dovezla úplně někam jinam, než bych měla, že bych si je vozila domů. Ako, že by si... Ale kytky jako jsem chtěla vždycky hrozně vozit a mám to tak jako do dneška. Že by si mala doma botanickú záhradu, áno? Áno. Že keď uvidím v novinách, že v Čechách sa stratil kamión s kvetinkami, tak si to ty, áno? Áno, tak som to ja. Přesne tak. Dobre, povedzme, že by si niekde víkendovala. Čo by bol tvoj obľúbený nápoj? Alebo aký máš nejaký taký nápoj? Je to pivo, vínko, nealko alebo nejaká iná kombinácia? Když se budeme bavit o alkoholu, tak je to určitě víno a rum. A když se budeme bavit o nealku, tak je to teď momentálně perlivá voda, ale opravdu, co je můj oblíbený nápoj, je pepsina. Dobre, berme to tak, že by si bola niekde, že by ťa nenaložili, ostala by si niekde víkendovať. Čo by si dala tak cez víkend? Pivko, víno? Máš to víno. Víno, takže u teba vínko. Máš nejakú svoju obľúbenú značku návesu? Treba Krone, Kegel, Schmitz, Schwarzmüller alebo nejakú inú? Asi bych řekla, že tohle jako vůbec. Tohle jako vůbec neřeším a nějak jako ani oblíbenou se jako nedá úplně říct. Alebo máš nejaký, tak by som to povedal, že náves, ktorým sa ti dobre jazdí? S Vítekem se mi jezdilo dobře, to je pravda. Tím jsem jezdila asi nejlíp. Takže to dám asi jako iné. To je vlastně hodně na těch cisternách právě. Áno, lebo povedzme treba aj Kasbohrer robí napríklad skôr tie dopravníky, autodopravníky. Oni sú skôr takí špecificky zase na to, ako robia aj plachtové návesy, ale viem, že Kasbohrer robia, by som povedal, že možno aj tak 90% týchto prepravníkov na osobáky. Takže. Čo je u teba lepšie? Výkladka, nakladka vo veľkej firme alebo v malej firme? No, to je otázka. Že? Poď. Je to také diskutabilné, lebo niekedy je tá výkladka lepšia vo veľkej, niekedy v malej, ale čo by si tak viac preferovala? Přesně tak. Co bych asi víc preferovala, jsou spíš ty malé firmy. Tam bych řekla, že je to takový přivětivější, takový víc jako klidný, než v té velké firmě. Celkově to víme všichni, že jsi jenom takový číslo, honem pojď, rychle vylož, nalož a vypadni. Jo, v těch malých firmách je to takový jako klidnější, přivětivější, je to úplně něco jiného. Jsou i ochotnější většinou jako ty zaměstnanci. Máš aj nejakú takú peknú skúsenosť z malej firmy? Nejaký taký pekný zážitok, keď si bola v malej firme? Tak určitě tak pozvání na kafe většinou bývá, že jo, nebo na vrátnicích, tohle v tom já musím říct, jako ženská mám v tomhle jako samozřejmě výhodu, protože nikdy, ať jsem byla v zahraničí nebo kdekoliv, tak jsem neměla problém, že by mě nikde nepustili do sprchy, na záchod, cokoliv. No, to zase jako nemůžu říct. To jako bylo jako v tomhle jako ženská mám jako výhodu, jo, to je jako pravda. To klukům prostě nebo tvářů v tomhle to máme lepší. A ešte zvlášť, keď pekná ženská príde. Dobre, u teba energetický nápoj áno, alebo nie? Jednou za rok. Tak to si jak ja. Takže ne. Takže ne. Ja možno aj viem, čo by si, ale čo by robila Šari, keby nebola profesionálna vodička kamiónu? U mňa by to bolo, ja by som si typol niečo so zvieratmi, ale daj, čo by si robila.
Teď by to určitě bylo, protože jsem samozřejmě přemýšlela, že bych z kamionu odešla. Přemýšlím i do budoucnosti, protože samozřejmě nevím, jak na tom kamionu budu dlouho. Letos mi je 34, ačkoliv si to spousta lidí mi to nevěří, protože vypadám prý mladší, což mě samozřejmě těší, děkuju. Ale přemýšlela jsem teď třeba nějakou dobu, že by jsem šla k policii, protože já říkám, že jsem přísná, ale spravedlivá. Takže policie tam mě láká už jako dlouhodobě. A nebo na tu sanitku. Jedno z toho možná bych šla. A nebo když bych chtěla zůstat u dopravy, tak určitě bych chtěla vyzkoušet dělat dispečerku. Nechcem to tak blbo povedať, ale nemyslíš, že už vek je moc vysoký z polícii v dnešnej dobe? Či ešte sa to dá v tom veku, myslíš? Myslím si, že ještě dá, ale když si řeknu, že bych to viděla až tak minimálně za 3, za 4 roky, tak to už je jako pozdě. Ja si myslím, že už tento vek, však nehovorím, že som, mňa už by nezobrali, mňa už jediné tak ako upratovača, ale si myslím, že to už je, neviem ako, nepoznám, neviem, aké sú nábory na tie policajné zbory a takto, že ale myslím si, že už ten vek asi by tam bol už podľa mňa, nie? Nebol by už taký hraný? No, asi jo. Ještě jako říkali teda, že jo, ale samozřejmě, když to vidím až za nějakou jako dobu, protože teď jezdit určitě nechci přestát, ale člověk nikdy neví, co se jako může stát, to tak prostě je, nevíme, co ten osud nám chystá. Takže jsem říkala, že bych tohle, ale tak nějak to spíš právě ráda bych zůstala u té dopravy, takže to spíš směřuju k tomu dispečingu, do toho kanclu. Jasné. Dobre, takže čo dám, dispečerka? Určite. Ináč dosť ma takto s tou sanitkou zaskočila. Tam by si išla, chcela ísť ako šoférka? Či by si robila nejakú zdravotnú školu a byť nejaká zdravotná sestra, alebo nejaký vodič tam? Alebo... Jako řidička, ale musela bych i přesto mít samozřejmě zdravotnický kurz, který musím splnit, kterým jsem se zrovna nedávno taky bavila, protože mě to zajímalo ještě stále, jak to je. Ale člověk než to udělá, než všechno, takže jsem říkala, že ne, že opravdu zůstanu toho řízení, protože přece jenom tohle je jako teď pro mě primární, ten kamion. Ďakujeme, váš bol splnený. Je ešte to taký malý kvízik, lebo som zvedavý, že ako sa to ukáže, keď budeme robiť nejaký silvestrovský podcast Šoferis, že čo to tam bude, akože to spravíme takú štatistiku, že jak to vyzerá. Vieš čo tu, ja si myslím, že tú záchranku by som mala super, len je to, tam by sa neviem ako je to u vás v Čechách, ale viem, že u nás byť ako len čisto vodič na záchranke, to zase nie je, si myslím asi, že tak finančné, čo som sa bavil so známymi, ale oni už keď skôr, tak tuším mi hovoril, že byť ako vodič záchranár, že vtedy už to má niečo ako v tej, ale samozrejme tá škola a to všetko k tomu zase. Áno, je to tak. Už je to teda dost lepší, už se to zlepšilo, ale pořád je tam práve to, ale takový. Ale to by som si to vedel predstaviť ako takto na záchranke. Jo, já i v té policii, já opravdu jsem taková, jakože se spoustu věcí nenechám líbit, já říkám, jak ty ke mně, tak já k tobě, je to úplně jednoduchý a spousta lidí to dneska takhle nemá, protože já řeknu věci na rovinu tak, jak jsou, to prostě vím, že to je málo, ale nebudu mazat někomu med kolem huby, než abych si jako vymýšlela, hele, to zapotřebí jako nemám. A to vyžaduju samozřejmě i od druhé strany, ale bohužel ty lidi to opět jako nemají. No tak vieš, ono je to, však jedna vec je, že vidíme, aká je doba v dnešnej, aká je situácia v dnešnej dobe, tak aby som to správne povedal. Ale z teba to tak aj troška vyžarí, lebo sem tam, keď zavítam aj na tvoj stream na TikTok, keď prídem pozrieť, že ty, by som to povedal, však nájdu sa takí ľudia, čo tam prídu, že si prídu rýpnúť a takto, že máš taký, ja tomu poviem, že nadhľad, alebo dobre by som to povedal, že máš také v sebe, že je to také... Nerozhází mne to rozhodne. Áno, ale to vieš, povedzme si jednu vec, každý, keď chce niečo v takomto smere robiť, musí rátať s tým, že tam príde aj taká tá iná odozva a ten, kto je slabší, to nedá proste. Ja keď som objavil TikTok, on už dlhšie fungoval, ja som ten TikTok objavil troška neskôr, aj to vďaka deckám doma. A skúšali sme to tam ešte ako rádiu, aj hento, ale poviem ti, že no dlho nie som na TikToku, no povedzme, že teraz druhým rokom, čo som tam, ale v tých začiatkoch to bolo iné, aj tí niektorí ľudia, nehovorím, že všetci, ale niektorí boli fakt, aj tie streamy, keď som prišiel, ale keď vidím, čo sa tam v dnešnej dobe deje a to nevidím nič iné, len poďme do, jak sa to teraz tam povie, keď medzi sebou robia duel, do duelu. Áno, to sa myslím.
A ľudia, čo tí peniaze do toho dávajú a všetko si myslím, preba ľudia ste normálni. Alebo, vieš, napríklad my robíme tiež, však toto je vlastne posledný na TikToku, ale v živote by ma nenapadlo tu niekoho pýtať, dajte lajky, pošlite niečo, alebo, vieš, mne toto príde také, ja som sa prišiel na to zabaviť, ale vravím, mrzí ma to, že ten TikTok to blokuje a preto aj nám, vravím, na YouTube je to úplne super, myslím si, že v dnešnej dobe môžem povedať, že 100% ľudí má YouTube, takže vlastne tento podcast môžu sledovať aj live priamo na YouTube a keď nepozrú si to zo záznamu, ale ten TikTok nikdy nebol pre mňa nejako, neviem ako je to u teba, ako však si tam, robí si, ale vravím, jediné čo chceme ostať na TikToku, že spravíme uputávky, že bude vysielanie, ale už bude len na YouTube. Asi myslím, že v dnešnej dobe si kliknúť, otvoriť YouTube asi nie je najmenší problém. Určitě. Já používám pomalu denně v autě, takže i kdekoliv, kde jsem, bych řekla, ačkoliv je Spotify, všechno, tak to YouTube jedu nejvíc. Podcasty si pouštím taky v autě, že jo, protože už taky nevím, co mám všechno poslouchat, když netelefonuju. Což bych samozřejmě za volantem neměla, ale na těch nočních je to trošku něco jiného. Ty si teraz na Frigu a ja som tuším aj niekde zaregistroval. Vy ste dvaja na aute? Ano, my se střídáme. Já jezdím noční a kolega jezdí vlastně ranní. A musím říct teda, že mám super kolegu, já jsem se toho bála, přemýšlela jsem vůbec, jestli do toho jít, protože samozřejmě s někým se jako točit na autě není úplně sranda, ale tím, že naše auto je jako kdyby vyjelo úplně ze Scanie, tak moje jediná podmínka vlastně byla, když jsem nastupovala do firmy, že chci pouze nekuřáka na auto, že s kuřákem na auto prostě nebudu. Že jsem nekuřák, takže to jako bych nedala. To ne. A vyšla ti firma takto ústretí, že keď si chcela, áno? Jo, je to tak, je to tak. Ale vieš, čo si myslím, že možno aj pre toho kolegu tvojho, že je to tiež si myslím, že super, keď je tiež, že je nefajčiar, že máte vlastne v tomto smere stred. Jo, určitě, my si jdeme vstříc, jo, vypadá to tak, jak to má, vlastně by si ani vůbec nepoznal, že se na tom autě střídají dva řidiči, vůbec, jo. My vlastně vesměs se ani jakoby nepotkáme, je tam zaparkované auto, on s ním odjedu to, co má, já s ním odjedu to, co má, to už se musí být, když se potkáme, že někdo z nás má jako velký zdržení, ano. Ale jít jako vůbec. Jo, takže není v tom autě, máme tam nové věci, všechno, ale prostě vůbec by člověk nepoznal, že se fakt dva lidi jako točí na tom autě. Takže ty si teraz môžeme povedať, že len na nočných? Len nočné linky? Jenom noční jezdím. Já jsem je chtěla. Mně to vyhovuje mnohem víc než denní jízdy. Takže vlastne ty si odrobíš ten svoj nočný výkon, odjazdíš, vlastne odstavíš auto, jak ty vraj, že málo kedy sa stane, že sa stretne s kolegom. Ale vlastne ty robíš v kuse len nočné. Jo, len nočné. Lebo ja, čo som robil v jednej práci, tak tu sa robili linky nočný závoz a denný, ale my sme robili, že týždeň nočná, týždeň denná, že či náhodou to nemáš taký štýl, alebo... Ne, já opravdu jezdím jen noční, nebo nedá se říct ani noční, já chodím na večer vlastně na 5. hodinu a jednou se vrátím ve 3, jednou v 5, jo. Má to být jakoby, že od 5 do 5, ale to se stává minimálně, že přijdu opravdu jako po 5. hodině. Už se mi stalo, že jsem přišla i později, ale taky jdu třeba i do práce na 7:30, jo. Může se to stát na 6, je to jak kdy prostě. Ale vyloženě mám jako noční jízdy. Havkači ťa otravujú? No, už tady jako koukají se do mě jako šťouchá, takže jako co furt dělá, protože jako furt sedím u toho stolu. Ale jsou po jídle, takže jejich čas je jako splněný a to je důležitý. Dobre, ja by som tento podcastik takto ešte uzavrel takým, že úplne niečím iným, nie šoferovaním. Čo ty, daj niečo o tvojich havkáčoch, o tvojich psíkoch, ako to je, čo to je, beháš po nejakých súťažiach? Tak já ve volném čase mám vlastně svou chovatelskou stanici se staffordshireským bulteriérem a jezdím dost výstavy. Letos teda chystám štěňátka, pokud všechno klapne, takže proto výstavy moc teda nejezdíme. Že samozřejmě všechno musím dát dohromady, připravit a není to taky úplně jednoduchý. Ale chystáme se zrovna příští týden do Českých Budějovic. Loňský rok jsem vlastně procestovala zase kus Evropy s nima, protože jsem jezdila prostě po výstavách. Byla jsem si vystavit vlastně v Anglii, v Holandsku jsem s tou nejmenší byla reprezentovat Českou republiku za naše plemeno, takže to pro mě bylo jako úplně čest, že mě vlastně vybrali, že jsem jako mohla jet Maďarsko, Slovensko, máme holčičí, prostě každý rok jezdíme na Slovensko, taková naše chlapská. Trošku jsem to zvatila, ale už máme
takový babský víkend vždycky, takže to si jako užiju a je to pro mě takový relax od té práce. I když tam řídím, jo, holky jsou teda zvyklí, protože ty třeba nějaký nemají řidičák nebo nejsou takový řidičky, takže to nechávají na mě. Samozřejmě pak, když je jako nutný, tak se vystřídáme, ale já už jsem i tak jako fakt zvyklá i z té práce, že si to pro jistotu odřídím sama. Jo. A i s těma psema, musím říct, že i s těma psema nemáme problémy na hranicích, jo, všude jako bez problémů, opravdu jako žádný problém. Takže to je taková moje náplň, no, jako ty psy nejvíc. Takže to máš taký svoj pekný koníček. Ano, přesně tak. A oni jsou teda zvyklí jezdit v kamionu, jsou naučení, takže občas se mnou jezděj, jsou hodní, je to takový alarm. A ta malá je, mám vlastně 2letou a 6letýho. Takže máš takého osobných strážcov so sebou. Ano. Musím říct, že ta malinká teda ta jako mnohem víc mě chrání než velký. To jako to je ostrá svým způsobem, to je mamánek. Takže jsem říkala, že kdyby se nedej Bůh něco stalo, tak ten člověk nemá absolutně sebemenší šanci, protože by ho sežrali, jako. To se jako vůbec nebojím. Ale ináč máš takto v pohodičke, ako nemajú, že by... Jo. To třeba doma výjimečně, vemu opravdu výjimečně, protože když jezdím ty noční, oni stejně chrápou, takže je zbytečný je tahat a je to pro mě příjemnější a pro mě taky, že jsou doma ve svém. Jasné. Šári, ja ti ďakujem veľmi pekne za tento podcast s tebou, raz som s tebou pokecal, dobre sa mi s tebou kecal. Teším sa na to, že sa stretneme osobne a natočíme osobný podcast. Bolo to fakt, že super. Zase som sa niečo také iné podozvedal. Aj to, že máš vlastne 2 chavkáčov doma a venuje sa vlastne cez víkend, vlastne vo voľnom čase takémuto peknému hobby. Lebo si myslím takí ľudia, čo robia s tými zvieratkami, sú tí ľudia zase takí troška, ale môžem povedať asi, že iní, že tí, čo majú zvieratka, takto, že je to zase také, alebo by som to povedal, že pekné, alebo jak by som to povedal. Áno. Ja ďakujem našim TikTokáčom, že tých pár podcastov, čo sme dali na TikTok, že sú, nie že musím, ale chcem s tým skončiť, lebo je to jednak aj na čas pre nás, je to také... Ten YouTube bude bežať stále, takže na TikToku budú len videouputávky a všetko usmerujeme len na ten YouTube, lebo je to jednak aj časové, všetko je to pre nás hodnejšie a vravím, TikTok to zablokuje, vieš, a nebaví ma to, že rozbehneme takýto podcast s tebou a v polovičke to zablokujú, vieš, ale vravím, je tu stále tá možnosť, že len prekliknúť na YouTube a však vlastne už nebudú musieť, lebo vlastne toto je taký posledný. Ja som rád, že sme sa takto spojili, že nám to nepadlo, že nás internet nesklamal ani sociálne siete, rád som pokecal. Nech sa ti darí v osobnom živote, nech sa ti darí na TikToku, nech máš veľa sledovateľov. A vravím, budem rád, keď sa stretneme osobne, natočíme osobne, lebo predsa vieš, keď sedíme oproti sebe a pokecáme, je to zase niečo iné. Áno, je to tak. Ale vďaka týmto možnostiam sme pokecali tak dobre, si myslím, takže... Bylo to moc fajn, já moc děkuju za pozvání, bylo to opravdu příjemný, což je to nejdůležitější, aby to bylo na takovéhle bázi. I přesto, že se vidíme takhle, takže v létě nebo se určitě uvidíme, něco vymyslíme a budu se těšit určite na setkání. Keď chcú obidve strany, ďakujem pekne, keď chcú obidve strany, tak si myslím, že tam problém nebude. Ja vravím, je taký plán, že s tými hostami, čo boli v podcastoch, že spraviť nejaké také veľké sedenia, spraviť taký nejaký veľký podcast, fakt, že keď sa nás tam stretne, napríklad 10, 15, 20 ľudí, že zase možno ten podcast posunieme niekam inám, no ale to je taká myšlienka do budúcna. Takže tak. Myslím si, že by to bylo určitě fajn, protože musím říct, že i když já jsem byla vlastně na srazu, trackerském srazu předloni, tak to bylo strašně super, všichni jsme se jako pobavili, pokecali jsme, samozřejmě se popilo, bylo to dost příjemný, já se chci letos svět podívat zase, takže doufám, že to klapne a s někým z vás se uvidím. Uvidíme. Cesty Bože sú nevyspytateľné, takže niekde sa isto stretneme. Do Čech nejazdím, takže ja asi nemám možnosť tam niekde v Čechách stretnúť, ale rád pribehnem na TikToku na stream. Pozdraviť ťa. Priatelia, toto bola ďalšia časť podcastu Šoféry, cesta profesionálneho vodiča. Mojím hosťom takto na diaľku bola Zrzáva Šári, ktorú poznáte z TikToku alebo z Instagramu a ešte raz veľké díky, že ste to prijala a že sme takto pokecali a natočili si myslím, že ďalšiu dobrú časť podcastu Šoféry a vlastne tvoju cestu profesionálnej vodičky. Takže
Takže tak, za nás všetko, priatelia, ahojte. Mějte se hezky.